Orkán, který se dnes v noci přehnal nad Českem, způsobil nehody vlaků i automobilů a trhal střechy domů. Řada míst se ocitla bez elektřiny. Hasiči mají za sebou stovky výjezdů, nejvíce k popadaným stromům a větvím. Na Sněžce zaznamenali náraz větru o rychlosti 200 km v hodině. Hasiči už s následky ničivé pohromy dobojovali a na jejich odstraňování pracují hlavně energetici. Některé obce jsou bez proudu už přes 12 hodin. A s následky silného větru bojují i v zahraničí. Bouře Xavier zabila na severu Německa nejméně 7 lidí. Polsko hlásí také 2 mrtvé a 4 desítky zraněných. V Hamburku a Berlíně hasiči vyzývali obyvatele, aby nevycházeli. Popadané stromy a větve přerušily také dopravu. Před několika okamžiky se naposledy zavřela opona Národního divadla za hercem Janem Třískou. Ten zemřel za nejasných okolností po pádu z Karlova mostu. Policisté v civilu vytáhli v Plzni zbraně na řidiče jenom kvůli tomu, že je upozornil na agresivní jízdu. Jejich nadřízení už se za to omluvili. Podrobnosti má kolega Jakub Pacner. Ruské kolo, které mělo stát na pražském Smíchově, tam nejspíš nakonec nebude. Projekt, který od první chvíle vyvolával ostré reakce, totiž nemá potřebná povolení. Více informací má Dominika Janochová. Na Domažlicku hořel ve čtvrtek odpoledne kamion. Požár okamžitě začal hasit řidič a do příjezdu hasičů mu pomáhali i policisté. Podle vyšetřovatele náklad vzplál sám od sebe. Katalánský parlament se chystá sejít navzdory zákazu španělského ústavního soudu. Katalánský premiér hodlá ostatní poslance autonomního regionu seznámit s výsledky zakázaného referenda, ve kterém se pro nezávislost vyslovilo 90% lidí. Účast ale nepřekročila ani 43%. O šéfovi strážníků z Prahy 1 Miroslavu Stejskalovi se opět mluví. Ředitel, který v létě proslul kontroverzním dopisem podřízeným, ve kterém je káral za to, že ukládají málo pokut, je dočasně zbaven funkce. Podrobnosti má Ondřej Špalek. 3 stohy hořely v Pardubickém kraji během 4 dnů a je velmi pravděpodobné, že všechny požáry byly založeny úmyslně. V Biskupicích na Svitavsku nejspíš slámu v pondělí zapálili děti. 2 stohy na Chrudimsku pak hořely nedaleko od sebe a v těchto případech je žář neznámý. Minuty hrůzy zažila 35-letá žena, kterou na Zlínsku brutálním způsobem napadl její přítel. Kromě nadávek a kopanců jí vyhrožoval i sekerou. Policistům se nebezpečného agresora podařilo zadržet a skončil ve vazbě. Podrobnosti má Petr Zapletal. Kriminalisté Zlínského kraje dopadli gang, který by měl mít na svědomí desítky krádeží aut se škodou za miliony korun. Pětice zadržených pak v pronajaté dílně ve Valašském Meziříčí rozebírala auta na náhradní díly, které pak prodávala. Podrobnosti má reportér Zdenek Čík. Podmíněný trest dostal bývalý havířovský fotbalista, který letos v srpnu vyhodil z okna bytu ve druhém patře paneláku psa. Čivava, která patřila matce jeho přítelkyně, pád nepřežila. Více už Lucie Cochlarová. Spojené státy dál truchlí nad oběťmi nedělního masakru v Las Vegas. Republikáni jsou v souvislosti s novými výsledky vyšetřování ochotni jednat o zákazu kontroverzních pažeb, které umožňují, aby se z poloautomatických zbraní dalo střílet dávkami. Olomoučtí policisté pátrají po 72-leté Stanislavě Minkovičové. Včera odešla z domova v Purkyňově ulici v Olomouci a od té doby o ní nikdo neví. Více informací má Lucie Hartmanová. Zpěvačka Lucie Bílá rozvášnila své fanoušky jedinou fotkou. Jásají, že je těhotná. Více se dozvíte na webu Prásk TV. Polední televizní noviny končí. Nezapomeňte se dívat na odpolední relaci v 17 hodin. Naschledanou.